Já čamfal, já jsem loutkář všeobecně známý. Já jeho manželka už 25 let. My putujeme zemí s překrásnými hrami, my dva a naše loutky. Je jich 35. Ty loutky skoro jedí z jedné mísy s námi. Však jiná jejich mluva, jiný jejich svět. Já čamfal, já jsem loutkář všeobecně známý. Chtěli bo ukázku? Tak dejte pozor teď. To je, dejme tomu, vévoda, nazveme ho třeba Horácem. Považte jen, jaká je to výhoda, že se může jmenovat, jak chcem. Stačí sáhnout druhou rukou do vaku, objeví se dívka jako květ. Stovku cností andělských má bez zraku, nemůže vás nikdy podvádět. Teď si můžem kombinovat jakoukoliv situaci, sám neví co dřív. On se může zamilovat nebo taky nenávidět, nebo cokoliv. Dejme tomu, že se právě poznají, ona je jen chudá švadlena. Hledišti už slzy tekou potají, že to bude láska zhrzená. Jenže u nás nemožné je možné přec, bohatý si může chudou vzít. Za to, že to šťastně skončí nakonec, račte čamfajovi zaplatit.